Tak, děkuji za úvod. Já doufám, že mě bude dobře slyšet. Jsem asi nejvíc zadrátovaný, jako jsem kdy byl. Nějaké dva mikrofony, na mě se tady zkouší nějaká nová technika, tak doufám, že to nebude probíjet nebo něco takového. A chtěl jsem se ještě zeptat jenom organizačně. Zapomněl jsem jednu věc: flipchart. Bylo by možné mít flipchart nebo něco na poznámky? Já ho budu potřebovat až za chviličku, ne hned, ale flipchart by se hodil. Tak, já začnu. A já začnu... Jak to uděláme? Já jsem takhle ještě nepřednášel, že bych měl si budu muset stoupnout nějak jako dozadu. Kdo mi poradí, kam je to nejlepší si stoupnout? Tušíte, kde to je nejlepší? Vy tady chodíte častěji než já na tu přednášku. Kde? Tady, kde jsem? Dobře, no, tak já tady zůstanu v podstatě furt, jo. Tak jo, já děkuji za úvod. S Kiskem nějakou dobu na drobnější úrovni spolupracujeme v rámci aktivity Homoravského inovačního centra, ve kterém pracuji v tuto chvíli čtvrtým rokem. Co v FICU děláme, nebo co děláme, je, že pomáháme lidem tvořit firmy, které mění svět. Mezi našimi firmami jsou. Firmy, které dodávají do bezpečnostního sektoru tajným službám, jsou u nás firmy, které dodávají produkty pro uživatele, které možná znáte. Já postupně budu mluvit o různých, o různých příkladech, o různých firmách. Donesl jsem si tady nějakou i ukázku, ale hlavně bych chtěl spíš vědět, jaké máte očekávání vy, když jste slyšeli název přednášky Zero to Hero. Máte nějaká očekávání, nebo jste tady přišli nějak z povinnosti? Já bych na to využil už ten flipchart, který už se nese. Takže kdo mi, kdo mi řekne svoje očekávání? Co od toho dnešního bloku čeká? Co? Žádná očekávání? Já myslím, že to můžeme teda zabalit a jít domů dneska, teda to tak vypadá. Noční Dublin, republikánský odstřelovač. Díky. Tak, očekávání, dokud nebude popsaný flipchart, tak nemá smysl se posouvat dál. Tak teďka zkusíme na střídačku, jo, tady z jedné strany a pak z druhé strany, tak bych poprosil tady. Takže se rozjíme, jak rozjet projekt nějaký. Jak rozjet projekt, super, díky. Tak, co dalšího, teď z druhé strany. co děláme vícu, dobře. Co dál? Úspěšnost projektu, jakoby v jakém smyslu, jakoby čísla nebo příklady firem, příklady. Takže příklady úspěšných projektů, Co dál? Zmapování startupové scény, tak to už vypadá jako výzva. Tak, co tady? Flipchart má ještě spoustu volného místa. Se zaměřím. Nevíte, co očekáváte? Jak získat peníze? To je taky dobrý dotaz. Jak? Je třeba novinky? Co novinky na startupové scéně? Dobrá. Co vy? Já jsem teda čekal, že to bude aktivnější posluchačstvo. Ještě se tady nechám jednou ukecat na přednášku, jo, nevím, nevím. A možná já vás teda nebudu trápit, mám pocit, že máte uh, někteří, někteří se určitě chcete zeptat, jak to tak znám, tak většina z vás by se zeptala, ve chvíli tady skončí ta přednáška, což samozřejmě můžeme, ale uh, užitečnější bude pro všechny, když to bude takové interaktivnější protože já jsem si pro vás sice nachystal spoustu nějakých slajdů, spoustu informací. A řekl bych, že kolik máme? Dva, čtyři, šest, tak čtyři z těch témat mám, myslím, přímo v prezentaci. Ty další dvě témata jsou věci, které, na které jsem teda nečekal třeba, že se budete ptát, ale není problém se o nich pobavit a během, během prostě nějaké části, kterou budu věnovat na diskuzi. Jestli máte nějaké třeba nebo budete mít další dotazy, tak si je napište. Ať se pak můžeme na konci uh, jako bavit víc otevřeně, aby to nebylo jenom, že si to tady odsedíte. To by mě strašně mrzelo, protože já mám rád, uh, když pracuju s lidmi, kteří, kteří jsou aktivní, kteří se nebojí. Protože právě ten strach je ten většinou největší důvod neúspěchu u všech firm, které začínají něco dělat. Strach zeptat se na něco zákazníka, strach uh, jít do nějakého rizika. Strach je prostě to, co nejvíc brzdí většinu těch startupů. Tak já to teda a, spustím. Tenhle ten obrázek možná někteří znáte, i když teda to písmo je docela malé a, je to takový vtip cokoliv na internetu a týká se to v podstatě, je to takový můj disclaimer, protože všechno, co tady řeknu, může být použito proti mně. Tak já, co se tady budu snažit tímhle, tím co se snažím tímhle obrázkem ilustrovat je, že a, věci, které řeknu, Zálež a vaše chápání těch věcí záleží na kontextu, v jakém fungujete, jak si to dáte do souvislosti. Já můžu říct nějaké, nějakou, nějaký příklad a vy si ho přeložíte jinak. Podobně jako třeba programátoři, když vyvíjejí aplikace, tak různým způsobem přistupují k tomu z pozice analytika nebo způsobu fakturace. Já mám nejradši právě tady tu fakturaci, že když jako klient chce tady houpačku, tak se mu na, na, jako, na fakture horská, horská dráha ale je tam nulová dokumentace a jako ošetření projektu je poměrně, poměrně slabé. A otázka z vás. Kdo se vidí e, po vysoké škole, nebo jinak, tady vidím ještě i nějaké, nějaké lidi, kteří už asi nemají 26 let. A teď bych chtěl, aby se přihlásili všichni studenti Filozofické fakulty. Kdo je aktivní student? Super. Tak, a kdo, a kdo z vás a zvažuje, že by někdy po škole nebo během školy podnikal? Jo. Když tak ty ruce super, že se hlásíte, ono je to i docela velký procento. My jsme nedávno dělali v rámci ICU společně s ekonomicko správní fakultou Masarykovy univerzity poměrně velké dotazníkové šetření mezi 12 000 studenty brněnských vysokých škol. Možná, že někteří z vás to taky dostali, tento dotazníkový šetření bylo realizované v minulém roce, tak jsme rozesíli otázky na téma, jak chcete, nebo kolik procent studentů jednotlivých fakult zvažuje, že by podnikal. A popravdě řečeno, srovnávali jsme třeba i různé fakulty a typněte si, která fakulta má nejmenší sklon k podnikání v Brně. Lékařská, ještě nějaké další typy? pedagogická. Klidně to rozšířte i na univerzity, měli jsme tam Masarykovu univerzitu, VUT a Mendlovu univerzitu. Lesnická. Tak nejmenší, nejmenší zájem o podnikání je na fakultě podnikatelské VUT. Nejmenší procento lidí odpovědělo, jako že ano, chci podnikat nebo zvažuji podnikání. Největší procento bylo na na oborech, které jsou hodně technické, typu informatika, ale ku podivu i poměrně hodně velké procento bylo na Filozofické fakultě Masarykovy univerzity. E, poměrně hodně velké procento studentů, kteří chtějí podnikat. E, nejméně chtějí podnikat studenti z podnikatelské fakulty. Tak, jedna, jedna možnost, co teda můžete dělat po vysoké škole, je samozřejmě zkusit podnikání a třeba v lepším případě dopadnout, v, jakoby skončit s hromadou peněz ve velkém trezoru. A nebo můžete jít do zaměstnání, samozřejmě. To je taky varianta. No a nebudete ani podnikat, ani nebudete ani v zaměstnání, no tak prostě budete na ulici. To je samozřejmě taky možnost. Tu možnost máte, to je vaše možnost, je to na tom, jak budete aktivní, co budete dělat. Každá z těch možností je vaše volba. Já nebudu rozhodně mluvit o tom, že podnikání je pro každého, že je to ideální volba. Nejlep, myslím si, že nejlepší je zkusit si něco malého udělat a zjistit, jestli to pro vás je něco, co by vás bavilo, jestli to riziko, které je s podnikáním spojené, je pro vás uh, jako zajímavé, jste ho schopni podstoupit, anebo jestli ne. No a bavili jsme se, tahle přednáška se jmenuje From Zero to Hero, takže jakoby budu mluvit o tom, jak jako z těchto lidí se třeba časem může stát někdo takovýto. Protože i Steve Jobs začínal, sice ne jako informatik, ale začínal prostě s nějakou partou lidí, kteří byli možná považováni za geeky, a skončil jako obdivovaný idol a, v velké části a, technologického světa. Kdo z vás zná pořad DND? Tak, kdo, se na něj jako díval, nebo dívá, ať už online, nebo když se vysílal v televizi, nebo vysílá, kdo se na něj dívá poměrně často? Super. A ti, co se teda díváte, co si myslíte, co je na tom pořadu zajímavé? Že se lidi nebojí říct to nahlas? Super. Co dalšího je zajímavé na pořadu? Dende. Dende. ty nápady. Střa, jako by vás to ně, jako díváte se na to kvůli těm nápadům, že vás to nějak inspiruje, nebo že vás to spíš jako baví sledovat, co dělají další lidi. Co je tím důvodem? Inspirace. Co na druhé straně, tam se taky pár lidí hlásilo. Co? To je strašný teda. To je normální tady. Je, co? Super, tak aspoň, že se tam někdo aktivně směje. Den D, pořad české televize, pochází v podstatě, nebo předchůdce, nebo poměrně slavný pořad je Dragons Den. A můžete to najít na YouTube, záznamy. Ty projekty, řekl bych, v Den jsou prostě takové jako pořady, nebo projekty z České republiky. A jestli se chcete podívat třeba na nějaké opravdu zajímavé inspirace, nebo i hodně zajímavé prezentace těch projektů, tak doporučuji podívat se i na tu originální, na tu původní sérii. Důvod ale, proč většina projektů neuspěje, ať už z toho pořadu den nebo někde jinde, je ten, že zkrátka ti lidé dělají něco, co nikdo nechce. Vymýšlejí produkt, o který nikdo nemá zájem. Co je ten důvod? Proč se vymýšlí projekt, o který nikdo nemá zájem? Ten důvod je často ten, že zkrátka někomu připadne skvěle, kdyby někdo vymyslel já nevím, tady takovýhle prezentér, tak se do toho jako pustí, zavře se s partou kamarádů třeba na rok někde v garáži a rok pracují na výrobě tady takového prezentéru. No a ej, hele, mají štěstí, jdou s tím potom na trh a on o to třeba někdo opravdu stál. Ale nejčastěji se stává to, že zkrátka se někdo na rok zavře, pracují na tom čtyři měsíce nebo celý rok třeba čtyři lidi, a pak s tím jdou na trh a zjistí, že o to nikdo nestojí. Že o to stojí možná pár lidí z jejich okolí jako kamarádů, ale jenom když by to bylo zdarma, protože přece za to nebudou platit. Takže nej nejčastější důvod, nejčastější důvod, proč se nějaký projekt nepovede, není proto, že máte jako špatné prodejce, nebo že by to špatně vypadalo. Je to obecně proto, že zkrátka to neřeší ničí problém, že to nikdo nechce proč teda někdo, proč podnikatele něco vytváří? Proč podnikatele vytváří produkty nebo služby? Co myslíte? No, proč vy byste vytvářeli, proč byste zvažovali založení firmy? Ne. Svoboda? Jo, taky na seznamu. Často se uvádí prostě získat nějaké peníze, prostě být v ranci, ale abyste vydělali dost peněz, tak vám je někdo musí dát. Někdo ty peníze musel vydělat a musí být ochoten dát je vám za to, co vy mu přinášíte. Takže ten člověk vám je dá, pokud vy mu tím přinesete nějaké řešení jeho problému, pokud toho zákazníka uspokojíte. Pak je vám ten zákazník možná ochoten dát nějaké peníze. Aby vám ale někdo dal peníze, abyste mu donesli produkt, který uspokojí jeho potřebu, tak vy musíte dokonale toho zákazníka znát. Musíte o něm vědět prostě maximum věcí, abyste mu mohli dodat opravdu to, co skutečně potřebuje. A já se možná takhle budu na ptát, prostě říkejte věci, které vás obecně prostě štvou na čemkoliv. Jakoby něco, co, by, co, je problém a co si myslíte, že by vyřešilo váš problém. Tady možná slečen tady v předních řadách, tak se tady zeptám. Je něco, co vás prostě tak jako štve, něco, co prostě by bylo dobré, aby někdo za vás vyřešil. No, napsal, napsal písemky třeba nebo něco dalšího um, Ne. Nenapadá. Takže spokojený život není nic, co by prostě byl problém. jo, Jo. Takže vyřešit problém s hledáním zaměstnání. Super. Nějaký tady třeba kolega Žádný taky problém. Jsou sami happy people, to je super. To se mi hrozně líbí. Uh, uh, upřené pohledy. Aby někdo psal seminárky. Dobrá. Taky dobrý. A uh, co tady na druhé straně? Co vás trápí třeba? Věci, které si myslíte, že by bylo možné nějak vyřešit? že by přepisoval hlas do textu přesně a pěkně. Super. A, a proč, proč byste potřeboval takový software? Mm -hmm. Jasně, takže kvůli tomu, že budete potřebovat ten zápis, tak by se vám hodilo, prostě, aby vám nějaký systém ušetřil čas v tom přepisu. A takže v podstatě bylo by řešením software samozřejmě, byla by řešením třeba i nějaká, nějaká, osoba, která by to prostě přepsala z toho záznamu, který je. Taky by to bylo, Taky by to bylo řešení. Tak? On totiž pro spoustu problémů existuje více řešení. Existuje spousta přístupů k tomu, jak vyřešit nějaký jeden problém. Tady prostě problém, potřebuji napsat nějaký záp, seminárku napsat a hodilo by se mi na to, potřeboval bych ušetřit čas při její přípravě, tak by se hodilo přepsat ten text. Můžu to udělat buď, že zaplatím někomu, kdo to za mě udělá, nebo zaplatím někomu, kdo mi dodá software, který to zpracuje automaticky. Takže třeba z nějakého důvodu, když byste prostě neměl, uh, jakoby nebyl byste, neměl byste používat jako sebe jednodušší software, tak by pro vás bylo snadnější řešení někomu říct, ať to za vás udělá. A stejně tak u jakéhokoliv produktu, jak existují různé možnosti řešení, tak různí zákazníci, různí uživatelé, Preferují různé způsoby toho řešení. Takže vy, když něco vytváříte, tak musíte znát opravdu dobře ty svoje zákazníky. Fotíš? Dobrý. Ještě s vlaječkama, co? A Řeší, a musíte znát opravdu dobře ty svoje, ty svoje zákazníky zákazník by měl být v podstatě nedílnou součástí vašeho prostě nějakého výrobního procesu. Ať už prostě vytváříte službu, a může to být služba pro knihovníky, může to být nějaký software, může to být, nevím, stavba mostu nebo čehokoliv. Potřebujete, aby ten zákazník, ten člověk, který vám dává peníze, byl nedílnou součástí toho procesu. S čím se setkáváme? Často je, že když někdo vytváří firmu, tak vytváří firmu v oblasti, které moc nerozumí. Takže já bych to přirovnal tady v tomuto. Když jsem chirurg, z 20-30 lety praxe v nemocnici, každý týden dělám x operací, znám to prostředí úplně dokonale, je to můj život, tak mě třeba napadne, že bych mohl prostě dělat ty operace nějak jinak. Že bych mohl prostě mít třeba nějaký monitor, který by mi ukazoval nějaké další informace, nebo že bych mohl třeba na tom monitoru něco nějak jako dělat, zobrazovat, tak aby ta operace byla úspěšnější. Žiju v tom oboru 20 let, tak prostě vím, co je potřeba, vím, co je možné, vím, co by mě pomohlo jako tomu chirurgovi a vím, co by mě nepomohlo. Spousta ale lidí, co zakládá firmy, tak zakládá firmy v oboru, kde nejsou lidmi s 20 lety zkušeností, ale jsou spíš jako v té pozici, že někdy byli v nemocnici, podstoupili operaci a tím pádem přece ví, jak to na tom operačním sálu chodí, jo, když byli ti pacienti. Ale ještě častější případ je, že ti lidi pouze v televizi viděli doktora Hauze. A tak si myslí, tak já když jsem viděl doktora Hauze, tak přece vím, jak to v té nemocnici chodí a tím pádem já tady navrhnu dokonalé řešení, které se hodí pro ty chirurgy. Ale bohužel největší množství, největší množství případů a největší množství těch, co selžou, je tady v téhle kategorii. Přemýšlejte, jestli jste v té kategorii, jestli jste ten chirurg, nebo ten pacient, nebo ten divák televizního seriálu. Protože uh, pokud jste v té kategorii chirurg, tak šance, že uspějete, je výrazně větší. Pokud jste v té kategorii, že jste viděli doktora Hause, tak si toho doktora Hause, respektive ne toho herce, ale někoho, kdo prostě má ty kvality, tak si ho najměte do svého týmu. Ať tam máte někoho, kdo té oblasti opravdu rozumí. Spousta těch věcí, která se týká startupů a nějaké teorie o tom, jak zvýšit co nejvíce šancí na to uspět s nějakým projektem, tak je popsána tady v téhle knižce. Lean Startup od Erika Riese. Pokud byste si měli přečíst jenom jednu knížku o tom, jak založit firmu, co to obnáší, tak bych v tuto chvíli doporučil tuto. Zatím neznám knížku, která by byla lepší, než je právě tato. A já v ní řeknu, pár, nebo z toho teďka řeknu, vytáhnu pár věcí. Lean startup není ve smyslu startup, teda rozumějme, nějakou začínající firmu, která prostě chce vyrůst hodně rychle nahoru. Uh, možná to je asi moc... Možná, jaký je rozdíl mezi startupem a nějakým jiným podnikáním, ještě teda potřebuju doplnit. Startupy jsou chápány jako začínající firmy, které jsou škálovatelné, které je možné rozšířit pro stovky nebo tisíce nebo statisíce uživatelů za vynaložení velmi malých dalších nákladů. Když máte například kadeřnictví, tak kadeřnice prostě udělá nějaké množství, obslouží nějaké množství zákazníků za jeden den. Když by, se, když by byla super skvělá, byla hrozně úspěšná a, všichni, a prostě najednou všichni chtěli její služby, té kadeřnice, tak ona ale není schopna za ten den udělat třikrát tolik účesů. No možná, že by třikrát tolik ještě zvládla, ale stokrát tolik účesů nezvládne. Takže by musela najmout další lidi. A to něco stojí, trvá to nějakou dobu, stojí to spoustu peněz. Takže škálovatelnost toho, jak si ten biznis může růst, je poměrně omezená. Navíc je to i geograficky omezené, že zkrátka za tou kadeřnicí nebudou asi jezdit lidé, prostě když je v Brně, nebudou jezdit lidi z Ostravy, protože tam mají svoje kadeřnice. No možná, že je tak úžasná, že pojedou lidi z Ostravy, ale už nepřijdou lidi z Tajvanu, protože prostě ti si můžou zajet někam jinam, nechat si udělat účes. Když to, když máte startup, tak startup je firma, u které je víceméně jedno, uh, jako kde jste, je to firma, kterou je možné nafouknout velmi rychle, když o tu službu budou mít lidi zájem. Ten zájem můžete vzbudit uměle, ten zájem se může šířit uh, sám víceméně nebo s nějakým pošťouknutím třeba na sociálních sítích. Ale startup je firma, která je škálovatelná. Začínající firma, která je škálovatelná. A, pardon, Lean Startup, tak je metodologie, která se snaží o to, aby jsme dokázali ty startupy tvořit. Co nejefektivněji, aby jsme minimalizovali riziko neúspěchu. Ale to lín není ve smyslu ceny, že to budeme dělat úplně co nejlevněji. To lín je ve smyslu času. Potřebujeme to udělat co nejrychleji. My se potřebujeme co nejrychleji naučit. Jestli ten startup nebo jestli ta myšlenka je dobrá nebo špatná, jestli o ten produkt mají zákazníci zájem nebo ne, my se v podstatě potřebujeme naučit maximum o těch našich zákaznících. A v rámci té metodologie je v podstatě rozdělení na nějaké, je to takový kruh, je to věčná, jako věčně iterující se kruh, kdy máme tam nějakou sekci. Učíme se, nebo něco vytvoříme, na základě toho se něco naučíme, protože jsme to změřili. Takže je to stále něco. Vytvoříme, měříme to, měříme dopad, jak se to lidem líbí, a jestli za to jsou ochotni platit, odkud jsou, z jakých zemí, z jaké, jaký mají věk a tak dále. A pak se podle toho učíme zjistíme třeba, že ten produkt je super trhák v Brazílii. To se stalo jedné naší firmě. Zná někdo firmu Webnote, content management systémy pro tvorbu stránek. Kdo zná Webnote? Super. Tak to je jedna z našich firm, která vyrostla u nás v Momentálně mají 7 milionů uživatelů. A vlastně lidé, těch 7 milionů lidí, vytvořilo spoustu webových stránek a počet přístupů na ty stránky je větší než počet přístupů, na které lidi chodí přes seznam CZ každý měsíc. No a webnout v podstatě udělal systém, který tak jako vypustil do světa, samozřejmě dělal někde reklamu, ale najednou zjistil, že se mu hrozně daří v Kolumbii. Že v Kolumbii prostě najednou roste počet uživatelů, oni tam neudělali žádnou reklamu, dokonce to neměli ani ve španělštině, ale najednou v Kolumbii to byl velký trhák. Tak pátrali potom, oni prostě měřili, stále měřili, odkud to je, kde se ti lidi vzali, jak se tam dostali. A oni zjistili, že v Kolumbii v nějaké něco jako události, zkrátka v nějaké vysílací spravodajské relaci, byla reportáž o webnoudu. Jak se tam dostala, jak to, že o tom někdo udělal reportáž, to oni neví, ale v televizi v hlavním vysílacím čase byla reportáž o webnoudu a najednou se o tom dozvěděla spousta lidí. No tak oni okamžitě udělali stránku ve španělštině. Převedli webnout, tak aby udělali jazykovou mutaci do španělštiny. A tím jim ještě rapidně začal růst počet uživatelů. Poté zjistili, že zkrátka v Jižní Americe se to jako vypadá docela zajímavě, že pro takový produkt tím pádem je místo. No a tak zkusili Brazílii. A momentálně Brazílie ve mnoudu vydělává úplně největší porci z toho koláče všech příjmů. A v životě by je to nenapadlo. A kdyby neměřili, kdyby neměřili, odkud ti lidi jsou, tak by na to v životě nepřišli a třeba by se furt snažili mít ty stránky v angličtině, i když prostě jako anglosaské země nemají až tak, jakoby, nemají až tak moc uživatelů z těchto zemí. Když budete cokoliv vysvětlovat, ať už svým zákazníkům nebo komukoliv, tak je potřeba, aby, aby ta věc byla úplně jednoduchá, abyste ji dokázali strašně jednoduše popsat. Takže ono se tak jako říká, že by to mělo projít takovým babičkovským testem. Typicky to je těžká, hodně těžká úloha například pro informatiky. Jak já mám vysvětlit, že tady ten prostě systém, který... co máme teďka třeba? systém, pro, systém využívající rozšířenou realitu pro potírání výskytu grafity pomocí nějakých jako, pomocí umělé inteligence, bla, bla, bla. Myslím si, že kdybych to řekl svoji babičce, tak by prostě nerozuměla vůbec nic. Ale když jí prostě můžu říct, když jí řeknu, že používám telefon k tomu, abych udělal město krásnější, aby tam nebylo tolik počmáraných zdí, kteří spilíři spěre, počmárají, tak už by to možná pochopila. Cokoliv vysvětlujete, ať svým zákazníkům, komukoliv, a nejen při své, když děláte svou firmu, ale skoro při čemkoliv, tak se snažte o to, aby ten člověk to pochopil. A velmi často, i když třeba má podobnou znalostní základnu jako vy, je třeba, nevím, bavíte se o tématu uh, religionistiky, ten člověk je z filozofické fakulty, tak si třeba rozumíte, protože taky měl nějaké základy religionistiky. A když byste to vysvětlovali uh, studentovi, který prostě neměl takový předmět, tak vaši, váš jazyk třeba vůbec nepochopí. Takže snažte se o to, aby to bylo vždycky pochopitelné. Dám na tom takový příklad. že byste měli něco vysvětlit, nějakou službu, tak je dobré nějaké přirovnání. Jako co to je za produkt. stalo se před pár lety, už je to nějaký čas, že v Hollywoodu, v Hollywoodu zkrátka se nějaký scénárista rozhodl napsat jako velký příběh se spoustou emocí a byl přesvědčený, že to bude trhák obešel několik produkčních společností a snažil se jim to vysvětlit, co to jako je uh, za, za, projekt. A vždycky, když se ho ptali, tak on se nemohl vymáčknout, vymáčknout, ale postupem zjišťoval, že v podstatě ten příběh se dá zjednodušit do poměrně jednoduchého tvrzení. V podstatě ten příběh byl o tom, je to, je to příběh Rome a Julie na téhle lodi. Co je to za film? Titanic. Takže místo toho, aby vysvětloval složitý scénář, tak v podstatě udělal nějaké přirovnání, které není stoprocentní, ale velmi to přiblíží a dokáže to poskytnout tomu posluchači základní nějaké mantinely, aby si na to udělal názor. Jestli chce slyšet víc nebo nechce slyšet víc. To je u startupů extrémně důležité, abyste zkrátka byli schopni říct, o čem je ta vaše služba. Taky byla jedna, jedna firma, já teď já si nevzpomínám, jak se, jak se jmenovala, ale řeknu třeba, že, že, byla, že se jmenovala Dropbox. Byl to teda, byla to česká firma, nebyl to Dropbox, ale jeli do zahraničí, dejme tomu, že to byl Dropbox. Jo? A někomu se snažili vysvětlit, co to je za projekt. A to je jako něco, co umožní posílat ty soubory jako mezi počítači a synchronizovat a bla, bla, bla. A ten člověk říkal, takže to je něco jako Dropbox? A oni, no my jsme Dropbox. Aha, jo, už to chápu. A ten člověk už znal teda tu službu, když mu to se snažili popsat, ale oni mu to popisovali nějak strašně složitě, že to nedokázal zrovna u nich popsat. A dneska, když někdo vytváří službu na sdílení souborů, tak v podstatě řekne, to je prostě Dropbox, ale pro, já nevím, velká data. Takže už si pak člověk dokáže třeba lépe představit, že prostě to není nějaká schránka, která má 7 GB, a, ale že to je prostě něco velkého, velké firmy. Ale pojďme dál. Zkusím teďka to, co bylo i v podtitulu Lesk a bída startupů, dostat se k tomu, co dělá ty dobré startupy skvělými a špatné startupy špatnými. Co jsou prostě takové ty věci, které negativně a pozitivně ovlivňují firmy. A byl někdo na ISEC fóru na podzim minulý rok? Nebyl. To je, byl. To je drobná recyklace tady to toho, co bylo na tom ISECu, takže tahle ta část to pro vás na připomenutí. To, co dělá z projektu neúspěšné projekty je často to, že lidé se bojí, že jim ten nápad někdo ukradne. Já to prostě nikomu neřeknu, aby mi to náhodou někdo neukradnul. Co to pak znamená? Ten člověk nemá žádnou zpětnou vazbu, víceméně se snaží na tom projektu pracovat v té garáži třeba celý rok, nikomu o tom neřekne, dělá to sám, protože se o tom bál říct i lidem, kteří by mu s tím mohli pomoct. Takže po roce vyleze ven a zjistí, že o ten produkt nemá nikdo zájem. Kdyby se zeptal pár lidí, jako první den, jenom když má tu myšlenku, začal se o tom bavit s lidmi, tak třeba zjistí, že prostě je to úplná blbost. A nebo naopak, že to je zajímavé, ale kdyby to bylo posunuté někam jinam. Takže důležité je jakoby, nebýt paranoidní v tom, že vám všichni chtějí něco ukrást. Je potřeba zase si uvědomit, prostě, že ta paranoia někdy je možná trochu oprávněná. A, a, to, že to, že prostě se vám to... Uh, to se vám to prostě snaží někdo ukrást, je vysoce jako nepravděpodobné. A pokud, vám, pokud máte takový projekt, kde na, výš v podstatě té na základě vyřčení té myšlenky vám to někdo může celé ukrást, tak se do toho projektu radši ani nepouštějte. Pokud prostě máte projekt, kde v jedné větě jste schopni prostě říct úplně všechno, co někdo může úplně kompletně skopírovat a bude lepší než vy, tak pak asi nemá smysl se do takového projektu pouštět. Já jsem byl tady schovaný, takže jsem nebyl vidět v kamerě. A dobrá, teď kam já si teda stoupnu. Tak zase tady třeba. Takže paranoia, to je jedna z takových těch věcí, co hodně negativně ovlivňuje vůbec vzniká rozvoj projektu. Nebojte se toho, mluvte o těch projektech, protože vesměs ve chvíli, kdy se o nějakou věc začnete zajímat, tak za chvíli v tom nabídete poměrně velké znalosti, budete znát ten obor poměrně dost. Budete mít docela dobrý přehled o trhu. A to se jen tak skopírovat nedá. Tomu, kdo by to chtěl skopírovat, tak to bude trvat nějakou dobu, než získá podobné znalosti, jaké máte vy. Další věc je tým. Když nebudete mít dobrý tým, neuděláte vůbec nic. V dnešním světě prostě v jednom člověku těžko uděláte něco, co prostě úplně zvrátí svět, co vám umožní přinést, přinést nějakou hodnotu dalším lidem, co vám umožní vydělat, vydělat spoustu peněz. Myslete na to, že když máte tým, tak ten tým musí obsahovat jak lidi, kteří jsou schopni tu myšlenku realizovat, tak lidi, kteří jsou schopni, přirovnám to spíš u programátorů, když máte, nebo dejme tomu, že máme software pro ty zdravotníky. Jo? Takže když bychom měli nějaký software pro operační sály, tak v tom týmu potřebujeme někoho, kdo je ten software schopen napsat, ale pravděpodobně ti lidi nebudou vidět vůbec nic o tom, jak to funguje na operačním sálu. Pak tam potřebujeme lidi s tou doménovou znalostí, teda se znalostí o tom, jak to funguje na tom operačním sálu. No a pak tam potřebujeme taky lidi, kteří to budou schopni prodávat, což můžou být lidi, kteří nejsou ani doktoři, ani programátoři. Ten tým musí být nějakým způsobem kompletní a vy můžete ty role v podstatě jakoby nabírat postupně. Jo? Na začátku prostě si vždycky mějte toho doménového experta někoho, kdo je vám schopen prostě opravdu radit víceméně každý den o tom, jestli jdete správným směrem nebo ne. A poté, poté můžete prostě, no obchodníkami dobrý mít od začátku, ale pak posléze můžete řešit nějak víc prodej nebo PR toho produktu. Taky častý je problém s networkingem. Lidi si myslí, že když jako nachystají super party, tak na to všichni budou jako hnedka na to každý přijde. Každý na tu party bude chtít přijít, každý navštíví. To tak bohužel taky není. Když vytvoříte super produkt, tak ještě musíte nějak dát světu vědět o tom, že jste tady vytvořili produkt, který opravdu někoho zajímá, který opravdu bude někomu přinášet nějakou hodnotu. Takže kvalitní networking, to znamená kvalitní navazování kontaktů a vytěžování těch kontaktů, je důležité. Networking není jenom o tom, že se s někým prostě opijete do němoty, Protože on vám třeba slíbí ten biznis v té opilosti a pak když vystřízlivý, tak si to hnedka rychle rozmyslí. Ale je to o tom, že když zkrátka někoho potkáte, pro koho můžete být využiteční nebo on pro vás, tak v podstatě ten kontakt nějakým způsobem udržujete a snažíte se, snažíte se oběma stranám přinést nějakou hodnotu aktivně. Bez práce to nejde, to je další věc. A... V České republice se víc a víc teďka dostává, Ačka, já, ten, já ten flipchart dám asi dozadu, a to, co v České republice teďka je docela hodně a to, co v zahraničí už je delší dobu, jsou takzvaní, jak bych to řekl, startup hipsters. Jsou to lidi, kteří mluví o tom, jak budou dělat startupy a jako, jak dělají na nějakém projektu, jak ten produkt bude úžasný ale ve skutečnosti o tom spíš mluví a jenom chtějí být poblíž toho, kde se něco děje. Prostě chtějí být při tom, chtějí se bavit s dalšími, s dalšími lidmi. Takže ona je tady nějaká, my jsme na takové hype křivce s těmi startupy, akorát ono to teda, nevím, jak to teda bude vidět na jednu stranu, pak to zase ukážu tady vedle. Kdo to vymyslel, tady tu místnost? A... Kde? Safra, ačka, tak to uděláme. Je, je někdo, kdo na to nevidí, na ten flipchart? Takže, a tady už jo? Už vidíte? Jo, super, takže se to týká jenom takhle 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 lidí, to je v pohodě, tyhle lidi já klidně hodím přes palubu, jenom proto, aby, aby ostatní na to viděli, protože jiný řešení prostě momentálně není. Podobně je to s těma startupama. Musíte být ochotní prostě klidně zahodit stávající některé, některé, stávající zákazníky, abyste získali ještě víc zákazníků v budoucnu. A tak, jak to uděláme, že teďka bych zase nebyl, abych to nestínil. Takže na té hype křivce, tak my jsme někde jako tady, a je, tohle je jakýsi zájem, a, zájem o téma startupů a tohle je čas. A my teďka jdeme nahoru. Teď je to prostě tak, že se o startupech mluví, už si toho všimla i maz média, média, takže se prostě v české televizi, v hospodářských novinách, všude možně dočtete něco o startupech. V Americe to už jako bylo dřív, tam už jako to ty média tolik netankuje jako u nás. Samozřejmě, když se prodá něco jako Instagram za, za pár měsíců za velký peníze, tak o tom teda napíšou něco. Ale my se za chvíli dostaneme sem, a, začneme, a začne to klesat. Takže startup začne být z prosté slovo. S tím je potřeba počítat. No ale ti startup hipsters, oni tak tě, jako těží z toho, že to jde teďka furt nahoru. A to jsou lidi, kteří prostě chtějí být u toho a doufají někdy tak trošku jako supy, že si z nějakého toho koláče něco urvou, že se třeba přidají k nějakému tomu týmu, protože když přece jste v té komunitě už třeba rok, dva a všichni o vás vědí, furt se tam někde pohybujete, tak vás třeba časem někdo fakt do toho týmu vezme, a když se povede ten produkt a on je takovýhle člověk, je spolumajitel, no tak zkrátka si jako vydělá docela slušné peníze. Takže někteří mají tu motivaci finanční a někteří mají jenom tu motivaci být u toho, být na těch akcích. Je trošku problém a je to i umění rozpoznávat ty startup hipsters od těch lidí, co něco opravdu dělají. Protože když potkáváte někoho na akcích o startupech a on už vám rok říká, jak už každou chvíli, jak už za týden bude spouštět ten svůj produkt, který je úplně úžasný. A vy víte, že už je to takhle 12 měsíců, že už jste ho potkal asi 6 a on vám říká furt to samý, tak víte, že něco není v pořádku. Jakže ten člověk pravděpodobně na tom nepracuje, že prostě kecá. Něco, co už jsem jako říkal, uh, jestli řešíte problém, jestli někomu přinášíte něco, za co je ochoten zaplatit. Když budu, mít teda jako, když budu mít třeba zaměstnání jako novináře a jako novinář musím psát furt nějaké články na základě třeba rozhovoru, tak by se mi extrémně hodil ten software, o kterém mluvil tamhle kolega, na automatický přepis uh, řeči na text. Mimo jiné, takový software existuje. V České republice jsou tři firmy, které něco takového dělají. Jedna je v Plzni, jedna je v Liberci a pak je třetí firma v Brně, která je teda u nás, ale tato dělá pro špionážní účely. Tato nedělá pro consumers. A, takže zamyslete se nad tím, jestli prostě fakt někomu řešíte problém. Protože když někomu vyřešíte problém, tak je za vám za to ochoten zaplatit. Představte si, že máte zítra odevzdávat seminární práci. A teďka máte to napsané v počítači, strávili jste nad tím prostě x dní nebo týdnů práce, je večer, 10 hodin večer, vy to máte v 7 hodin ráno nejpozději odevzdávat, už si říkáte, jak to za tu hodinu pošlete mailem prostě tomu vyučujícímu a ejhle, on vám schoří harddisk. A vy to nemáte nikde zálohované. A co budete dělat? A vy víte, že když to nebude vzdáte, tak vás třeba vyhodí ze školy. Takže v tu chvíli máte obrovský problém. Vy potřebujete ty data, vy potřebujete ty data, které jste vytvořili o té seminární práci. A v tu chvíli jste ochotni dát kdo ví co za to, aby vám někdo vyřešil tenhle problém. Aby někdo přišel a mávnutím kouzelné hůlky vám ten počítač obnovil a ty data byly k dispozici. No nebylo by to super. Takže jsou třeba firmy, které se zabývají získáváním dat z poškozených harddisků, ale oni si nechají právě zaplatit poměrně jako velký peníze za to. Protože zkrátka řeší, někdo je zavolá jenom ve chvíli, kdy má opravdu velký problém a já tu cenu nedávám podle toho, kolik mě stojí jako práce to udělat, ale podle toho, kolik je ten člověk ochoten zaplatit. Takže zamyslete se nad tím, jestli vaším projektem, nad kterým byste třeba přemýšleli, jestli byste řešili, vyřešili něčí problém. Tak, a co dělá ty dobré týmy ještě lepšími? Jedna věc je jakási odvaha a odhodlání do toho jít, něco zkusit, prostě nebát se, jako vy se můžete pojistit, jako tady ta myška, prostě ona chce si ukousnout ten, ten sír, tak si pořídila prostě nějakou helmu, ale má tu odvahu, jde do toho. Takže ty týmy, které mají tu odvahu, jdou do toho rizika, to mohou dokázat. Týmy, které nemají odvahu, to nikdy nedokáží. Ale jenom to, že máte odvahu, nestačí, samozřejmě. Jeden z konzultantů z PricewaterhouseCoopers, který konzultuje naše firmy, tak uh, on dělá třeba insolvenční řízení, snaží se dostat jako firmy z velkých finančních potíží. Jeho klienty, klienti jsou firmy, které mají třeba 2000 zaměstnanců. Takže on, když tam jako nastoupí, tak samozřejmě je hodinová zdá je astronomická, a když on udělá dobře svou práci, no tak těch několik tisíc lidí nepřijde o místo. Když on udělá svou práci špatně, tak, tak, prostě ta firma často opravdu jako skončí. A on říká, no já už jsem chtěl xkrát založit firmu, ale jak já jsem jako, tak jako analyticky založený a tomu biznisu rozumím a jako jsem schopen se dívat na ten trh, tak já si to vždycky jako spočítám a mě to nikdy nevíde. Takže on, jako on není ochotený do rizika. On si to vždycky spočítá a zjistí, že to, že to nevíde. Ale to je se všemi úspěšnými firmami. Všechny firmy, které byly úspěšné. V podstatě, kdyby si to na začátku dokonale spočítali, tak pravděpodobně zjistí, že jim to nevíde. Že potřebují ještě nějaké to štěstí, aby to vyšlo, aby ten projekt byl úspěšný. Takže bez toho štěstí to nejde. A na to musíte mít, musíte mít odvahu tomu štěstí naproti. Další věc je znalost trhu. Můžete si to přirovnat teda k tomu, k tomu chirurgovi, ale to samo o sobě nestačí, já když jsem z oboru. Já ještě musím vědět, jestli tady někde jinde na světě nejsou firmy, které už jako vyrábí třeba ten software pro ty chirurgické sály. Takže já potřebuju mít tu doménovou znalost a zároveň se co nejvíc naučit o tom, jak to, jak to chodí na tom trhu, jaký jsou výrobci podobných softwarů, jak, jaká je moje konkurence, a stejně tak jako sleduju práci svých vla, svého vlastního týmu, svých vlastních zaměstnanců, tak musím řešit, tak bych měl stále taky řešit, to jestli znám tu konkurenci a sledovat to, co dělají oni, každý jejich tah. A další věc je koučovatelnost. Pokud si prostě nenecháte poradit od nikoho, tak to moc daleko nedotáhnete. Spousta lidí je docela namyšlených, jako by třeba najíců jenom mě rukama projde každý rok přes 100 projektů, vidím přes 100 nějakých projektových záměrů a ze spoustou těch lidí s desítkami a s desítkami se potkám a já často jako vidím po chvilce diskuze, že ty lidi si prostě nechtějí nechat poradit. A s těmi lidmi nemá smysl pracovat. Jako takové lidi, kdybych zakládal prostě nějakou firmu další, tak bych nechtěl prostě jako je mít rozhodně v týmu. Prostě lidi, kteří si nenechají poradit, tak nejsou lidi, se kterými chcete spolupracovat. Protože oni si nenechají poradit ani na základě dat, které zjistí z toho trhu. Oni prostě uvidí, že se to nejlíp prodává v Portugalsku, ale oni prostě stále budou tlačit jenom, já nevím, francouzskou verzi, ale ne prostě portugalskou toho softwaru. Jo, o tom risku to bylo u té odvahy. Je potřeba jako nejen jít do rizika, ale taky se dívat na to a analyzovat riziko, které, které kolem máte. Dokázat si ho nějak rozumně vyčíslit a vůči některým věcem se takzvaně jako pojistit, udělat něco pro to, abyste, aby vás, když by k tomu došlo, aby vás to tolik nepostihlo, ale nějaké riziko, na které nejste pojištění, stejně budete vždycky muset zkousnout. To, co ale žene ty firmy nejvíc dopředu, je nějaká jako motivace a když jejich software nebo software, nejen software, když jejich služby nebo produkty mají nějakou vyšší hodnotu, tak často to ty firmy dělá opravdu úžasnými. Ať už jsou to firmy, které prostě vydělávají velké peníze, anebo jenom firmy, které páchají poměrně velké dobro, tím, že, tím, že pomáhají řadě lidem a je to třeba neziskovka. Když prostě děláte na projektu a víte, jaká je taková nějaká vyšší hodnota toho projektu, tak je zase pravděpodobnější, že uspějete, než kdybyste to dělali jenom kvůli těm penězům. No a pod důležitá je trpělivost, a tak jak taky říkal Churchill: nikdy, nikdy, nikdy se nevzdávat. I když spadnu na hubu, tak to prostě zkusit znova, ale poučit se z těch chyb, co jsem udělal předtím. A jako být trpělivý a být odvážný a ono to štěstí přijde. Zrovna teďka včera na jedné konferenci říkal, říkal, zakladatel společnosti 2N Telekomunikace, která, která vyrábí celou řadu elektroniky, tak říkal, že když prostě ta, jako ten šéf té firmy má jasno v tom, co chce dělat, když motivuje rozumět ty své zaměstnance, tak nehledě na to, jestli na začátku měli dost peněz nebo měli málo, tak v podstatě, když je ten šéf, když to má jasno a dokáže motivovat své zaměstnance, tak se úspěchu v podstatě nedá zabránit. Z toho, co jsem viděl mezi firmami, který, které máme na jícu, tak uh, bych tohleto prostě podtrhnul. Je to tak. Tam, kde ten šéf jasně ví, čeho chce dosáhnout a dokáže do toho zapojit prostě jako intelektuálně ty svoje lidi, mentálně, tak prostě to válcují. Pár věcí pro ty z vás, i když to byla menšina, co dělat, kdybyste chtěli začít s nějakou firmou nebo s nějakým projektem. Ta cesta, na kterou byste se vydali, je samozřejmě jako dlouhá a na začátku té cesty netušíte, jaké nástrahy vás můžou čekat. Může se stát cokoliv. Ta cesta může být prostě poměrně rychlá, krátká, úspěšná, anebo taky může být trnitá. Pamatujte na tenhle obrázek, já ho tam mám, myslím, ještě možná jednou, protože nejdřív něco vytvořte, respektive nejdřív si promluvte ze zákazníky, udělejte si na to nějaký názor, pak něco vytvořte. Nemusí to být, že něco budete jako složitě vytvářet, může to být něco velmi, velmi jednoduchého, ale něco vytvořte, ukažte to zákazníkům, zjistěte, jaká je na to zpětná vazba, poučte se z toho, udělejte další prototyp a takhle furt znova dokola. To je jediná cesta k úspěchu. Zjistit, jak být co nejlépe úspěšným na trhu. Mám tady jeden příklad, který zase říkal člověk, kterého, který, který má několik firm, je to takový sériový podnikatel, dělá mimo jiné, vlastně v jedné neziskové nadaci. Ale kromě toho, že dělá v neziskovce, tak má, tak má minimálně dvě firmy, každý rok otevřené, a mluvil o jedné firmě, která, když to přirovnám, představte si, že ta firma ona dělala něco jiného, ale že bych chtěla dělat prostě šílený gumáky. Řekli si, jo, to by bylo úžasné, kdyby jsme dělali modrý, zelený, tygrovaný gumáky. Jak to udělat? Tak jako můžu samozřejmě jít někde do Číny, nechat si udělat formu na gumáky, pak si nechat udělat tisíc párů na zkoušku, zkusit to prostě prodat do nějakých řetězců s botami a zjistit, jak moc se to bude prodávat. Kolik by mě to asi stálo? Jak dlouho by to trvalo? Trvalo by to týdny, měsíce, stálo by mě to prostě tisíce nebo sta tisíce dolarů. To, co udělala jejich firma, bylo, že udělali jednoduchou webovou stránku, na které bylo napsané, tyhle ty gumáky stojí tolik a tolik. A dali tam, jo, klimatik. stojí tolik a tolik, koupit, přidat do košíku, něco takového. A zaplatili si pár set dolarů za reklamu na Google. No a měřili, odkud tím lidi přijdou na tu stránku, dívali se, kolik lidí klikne na to koupit, kolik lidí vyplní ty svoje údaje na to, jako kde je dodací adresa. A ve chvíli, kdy ty lidi všichni vyplnili tady ty údaje, tak oni jim napsali, že omlouváme se, zrovna nejsou skladem, zrovna došli gumáky. Tak samozřejmě, ti lidi byli naštvaní, ale... Byl to neuvěřitelně levný a jednoduchý způsob, jak zjistit, jaký zájem by o takovýto produkt mohl být. Oni zjistili, že o ten produkt je enormní zájem, tak začali skutečně vyrábět šílený barevný gumáky. Ale začali velmi jednoduchým testem. Tomu se říká minimum viable product. Nějaký prostě úplně jednoduchý, někdy úplně šílený produkt, který vypadá úplně jinak, než má vypadat ten výsledný, ale který plní nějakou funkci. Prostě nějaký šílený plavky, jako plavky můžou být různý, tady prostě někdo vyrobí šílený. A může to být produkt, který uspokojí prostě potřeby toho zákazníka. Další příklad, Dropbox už jsem tady zmiňoval. Kdo někdy slyšel o Dropboxu? Kdo ho používá? Tak. A ne všichni, ale spousta z vás využívá Dropbox. Pro ty, co ho prostě neznají, tak je to služba, která umožňuje jednoduché sdílení dat, souborů mezi několika počítači. Dropbox taky nezačal tím, že by se zavřela parta programátorů a naprogramovala celou tu službu, včetně platebních bran, včetně prostě úžasného designu a nevím čeho všeho. Ne, oni začali tak, že udělali jednoduchou, jednoduché video, nechali si naanimovat video, které bylo. Fiktivní, ta služba vůbec neexistovala, ale oni si od animátora nechali udělat video, které simulovalo to, jak by ta služba mohla vypadat, když by existovala. Ale tvářili se, že ta služba jako existuje a zjišťovali, kolik lidí by jich chtělo. Takže je to nestálo skoro nic. Je to stálo prostě x hodin práce nějakého animátora, ale nestálo je to prostě měsíce a měsíce vývoje několika členého týmu. No a zjistili opět, že o tu službu je eminentní zájem. Získali obrovské množství svět, zpětné vazby na to, jak by ta služba mohla vypadat jinak, než původně měli naanimováno. No a podle té zpětné vazby nakonec vytvořili ten Dropbox. Další příklad je uh, Kickstarter. Ten příklad je teďka ne o tom, jak začal Kickstarter nebo co dělal Kickstarter, ale o tom, že uh, podobnou službu se snaží rozjíždět spousta lidí v České republice. A kdo slyšel někdy termín crowdsourcing? A kdo někdy slyšel crowdfunding? Pár dalších lidí. Takže crowdfunding je o tom, že spousta lidí se složí malou částkou na to, aby bylo dost peněz udělat něco velkého. V podstatě je to tak trochu ty naše daně my se prostě všichni tak trochu složíme a on se za to postaví temelín časem. Nebo se. Postaví se za to temelín. Crowdfundingové servery fungují tak, že tam někdo vyhlásí projekt typu já chci natočit dokument o, já nevím, jak se staví mongolské jurty v Mongolsku. Potřebuju prostě letenku, potřebuju kameramana, bla, bla, bla. Dohromady to bude stát 10 000 dolarů. Publikuje na, na stránce Kickstarter tady tuhle službu, nebo tady tenhle ten záměr. A lidi, kteří chodí na ty stránky, tak si řeknou: A jo, na to já bych třeba 10 dolarů přispěl. A někdo řekne: No, já bych na to přispěl 1000 dolarů. A takhle v podstatě roste ta částka, až nakonec ten člověk na to třeba ty peníze dostane. A ten projekt zrealizuje. A momentálně se objevila spousta pokusů o stejné služby v České republice. Přirovnal bych to možná k tomu, kdo zná slevomat, ještě teda se zeptám, slevomat, jo. A víte o tom, že Česká republika má největší počet slevových portálů na hlavu na světě, Tady je obrovské množství, teď nevím, kolik to je, prostě buď to bylo 80 nebo 160 slevových portálů. Teď už jsou i agregátory slevových portálů, protože přece ne, jako už jich je tolik těch portálů, že já přece nebudu chodit na každý z těch 80, tak se podívám na něco, co mi to tak jako zhrne dohromady. Takže teď je zase hit dělat ty agregátory na těch 80 nebo 160 slevových portálů. Ale v Americe byl kdysi projekt Groupon, ten byl skopírován v podstatě slevomatem, a dalšími slevovými servy v České republice. A najednou jsme tady měli spoustu podobných portálů. No a v případě Kickstarteru se děje to samé právě teď. Kickstarter už nějakou dobu funguje v Americe a v České republice teďka rapidně přibývají projekty, které dělají to samé. Chtějí dělat to samé, co Kickstarter. Víceméně jedna ku jedné, akorát občas někdo řekne, no a my chceme, aby to bylo na sociální projekty, a my chceme, aby to bylo na zvířátka, a my chceme, aby to bylo na technologické projekty. No a ti lidi, jako by za poslední půl rok jsem mluvil minimálně se třemi týmy tady v Brně, tak oni dělají to, že řeknou, no tak my už jsme na tom začali programovat, už to tři měsíce vyvíjíme, teď už to funguje tak a tak, pak ještě k tomu musíme přidat platební bránu a tohle a tohle, takže nám to ještě bude tak půl roku trvat a pak to spustíme. A já si vždycky říkám, a jak jako víte, že to bude úspěšný? Myslíte si, že lidi budou chtít dávat peníze třeba na sociální projekty? Možná ano, ale možná ne. Jo, vemte si největší, myslím, to je takové to kuře, ne? taková ta, jak se, tu je, jak se to jmenuje, to, jak pomocte dětem. Tak kolik se tam vybere ročně peněz? Tam se vybere, myslím, že nějakých, já nevím, 10 až 20 milionů za rok, nebo nějaká takováhle, možná, že to bude prostě trošku jiná částka, ale nejsou to 100 miliony a je to v podstatě jeden z největších, jako jeden z největších, jedna z největších aktivit, která se snaží jakoby, získat peníze na nějaké aktivity, které mají pomáhat dětem. Mně to připadá jako strašně málo peněz, jako kolik jsou lidi v České republice ochotní za něco takového dát. Tak vždycky říkám, pokud chcete dělat něco jako Kickstarter na sociální projekty, proč třeba neuděláte to, že se domluvíte s nějakou s jednou nebo dvěma organizacemi, které podobné, které dělají opravdu ty jakoby, projekty, které mají pomáhat, já nevím, stavět školy někde v Nepálu, nebo takový ten opravdový dárek, kdy kupujete kozu někde do Afriky. Proč prostě neuděláte jednoduchou nějakou stránku, na které máte tři různé projekty, ale prostě statická stránka a bude tam napsaný, pokud chcete přispět, prostě klikněte sem. A budete se snažit aktivně s takovouhle stránkou oslovovat lidi, jestli vůbec je to zajímá, jestli by byli ochotni za něco takového jakoby dát peníze, jestli by byli ochotně přispět. Protože ve výsledku oni to sami udělají. Oni prostě budou ale tři čtvrtě roku vyvíjet, budou tam mít pak několik málo jednoduchých projektů a zjistí, že na ty stránky třeba buď nikdo nechodí, anebo když tam chodí, že ti lidi prostě nechtějí dát ty peníze. Dá se to otestovat daleko rychleji, za jeden víkend můžete splácat něco, co vám ověří, jestli je aspoň nějaká šance, že by ten projekt mohl být úspěšný. Abyste to ale zjistili, tak prostě musíte vylít z baráku a začít se bavit ze zákazníky. Nejde to udělat jenom, že budete sedět doma u počítače, číst si. Ani když se prostě nepotkáte s lidmi, kteří, kteří mají nějaký problém, který chcete tím projektem řešit, tak když je nepotkáte nikdy, tak nemáte šanci navrhnout projekt, kterým bude opravdu řešit jejich problém. To nejde. S těmi lidmi se prostě musíte potkat, bavit a zjistit, co potřebují. Jeden z dalších, to je takový drobný fígl, když už teda něco vytvoříte, tak můžete zase testovat, jaká bude lepší cesta. Jestli třeba se bude, dejme tomu, u těch projektů na to, na to financování. Jestli prostě bude větší zájem u toho financování social projektu, jestli bude větší zájem o ty školy, stavění škol někde, někde prostě v zemích třetího světa, nebo jestli větší zájem bude o projekty, která se, které se starají o opuštěná zvířátka. Jak to udělat? Tak jednoduše zase, budete měřit, jak se chovají zákazníci. Vyberete nějaký náhodný vzorek, jako dvě nějaké skupiny, a jedné zobrazíte něco, druhé zobrazíte něco jiného. Můžete jim zobrazit prostě různé typy projektů. Jedné zobrazíte nějakou sadu projektů, ve které prostě budou social projekty, teda zvířátka versus, versus školy, a v jiné sadě budou zvířátka versus co třeba, co se dělá. Nějaké, nějaké, obnovy krajiny třeba a třetí sada může být obnova krajiny versus ty školy, aby jsme měli všechny tři dvojice. No budete testovat, jako jestli si ty lidi třeba vždycky vybírají radši ty zvířátka. Jo? Pokud si prostě častěji budou vybírat zvířátka, tak víte, že je větší zájem o zvířátka a tím, že jste rozdělili lidi na nějaké dvě skupiny a ta jedna vykazuje jasně určité vzorce chování, tak podle toho jste schopni nadizajnovat lépe tu službu a zaměřit tu službu třeba právě jenom na portál, který nebude na cokoliv, ale jenom na projekty, které pomáhají uh, zvířátkům. Takže když byste chtěli s něčím začít, tak to jako zhrnu nějak takto. Musíte udělat nějaký průzkum trhu, zjistit, jestli máte nějakou konkurenci nebo ji nemáte. Musíte zjistit ještě víc věcí. Nestačí jenom jako sednout na hodinu k počítači. Musíte jít za lidma, ptát se, uh, ověřit zájem zákazníka. Pak možná, pokud vyvíjíte něco, nějaký software, napište první řádku kódu. Pak si ale zase ověřte zájem zákazníka a pak možná pokračujte dál v tom programování. Když to uděláte tak, jak to dělá většina informatiků, že nejdřív prostě napíšou ne první řádku kódu, ale udělají to úplně celé a pak teprve ověřujete zájem zákazníka, tak je dost pravděpodobné, protože 9 z 10 projektů neuspěje, tak je dost pravděpodobné na 90%, že jste se netrefili. Lepší je možná desetkrát zkusit nějaký menší projekt, pře vás to ve výsledku bude stát stejnou dobu a zjistíte, který z těch projektů bude úspěšný. Takže pokud byste se zajímali o ty témata dál, nebo se chtěli potkávat s lidmi, kteří třeba chtějí zakládat ty firmy, nebo už je zakládají, založili a prostě chtěli byste se dozvědět víc, tak každý měsíc se konají tady v Brně akce Startup Clubu. Je to v podstatě akce, kde se potká, je tam nějaký host zajímavý, potká se tam skupina 40 až 60 lidí, někdo už má jako firmu, někdo třeba tam hledá někoho do svého startupu a nebývají to nutně programátoři nebo marketéři, můžou to být lidi nejrůznějších znalostí a dovedností. Tak jednou za měsíc se potkávají, další setkání je tuším 20. nebo 21. března, startupclub.cz, tak jsou tam inzerované akce tohoto typu. Potom, když už máte nějaký projekt, tak si ho můžete nechat tak trochu prověřit panelem expertů. Tady to máme nějak na hvězdárně, pro ty, co znají software nebo třeba účetnictví, tak tady je Martin Ziegler, který založil Ziegler Software, tady je Karel Obluk, který dlouhou dobu byl šéfem vývoje v AVG, Karel Šteflík, to, to je ten Analytics Price Waterhouse Coopers, který mu to nikdy nevíde finančně, a tady je, tady je Honza Všianský, zakladatel společnosti Lingea, kteří dělají Lingea lexikony. Takže u takovýhle panel lidí není to vždycky stejný. Jo? My se tam snažíme pozvat různé, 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 experty, tak oni vám dají zpětnou vazbu na to, v čem by ten projekt mohl mít úskalí, v čem naopak by se to dalo zlepšit. Nebo vy sami přijdete, prostě tady na tohle chci znát odpověď. Jako dokážete mi poradit? Takže doporučuji půldenní akce, na které můžete získat hrozně moc. Další možnost, pokud jste studenty, což zatím jste, speciálně asi Masarykovy univerzity většina z vás, tak na Masarykově univerzitě i na VUT běží předmět inovace a podnikání v IT, anebo pak ještě takový seminář, jak založit vlastní firmu. Ten předmět inovace a podnikání v IT, to IT ignorujte, to je tam kvůli tomu můžete to vypsaný na informatice, na fakultě informatiky, PV242. Tak první první výuka začíná zítra, já nevím, jestli se jde ještě zapisovat, Lhle se zapisovat, tak se můžete zkusit ještě zapsat, je tam pár volných míst, můžete to zkusit, ještě vás můžu večer schválit, protože jsem jeden z vyučujících. Takže pokud byste chtěli prostě se dozvědět víc o těch, o těch, startupech a zkusit si pracovat na nějakém, na nějakém vlastním projektu a naučit se víc, tak doporučuji PV242. Je za to tuším ještě pět kreditů navíc. Takže kromě toho, že, vydělá, že budete mít firmu, na který vyděláte spoustu peněz, tak ještě dostanete pět kreditů. To je dobrý. Ne? Pro programátory tak soutěž Imagine Cup technologická je zajímavá v tom, že můžete potkat řadu jako poměrně vlivných lidí. A tady, je, tady je šéf Microsoftu Steve Balmer a tady je šéf tady brněnské firmičky Gina Software Zbigněk Poulíček. V téhle chvíli student pátého ročníku Fakulty informačních technologií VUT. A mimo jiné teda o tom projektu firmy Gina napsal i Bill Gates na svém osobním blogu a Gina prodává produkt v tuto chvíli na čtyři kontinenty. A začali právě přes vlastně programátorskou soutěž, na které získali poměrně velké PR. Věc, která je takovou vlajkovou lodí v celém regionu a možná troufám si říct v rámci startupů i v České republice, je Startup Accelerator StarCube. Je to tříměsíční program, Tohle je ukázka prostor, který máte k dispozici 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, pokud se rozhodnete pracovat na nějakém svém projektu komerčním. A v rámci toho programu, a který provozuje Humoravské inovační centrum, tak je tam nějakých asi 21 dní, během kterých probíhají workshopy, setkání s mentory, setkání s lidmi typu Karel Obluk, Martin Ziegler a další, a který vám. Pomáhá poměrně zásadně v tom utvořit si jasnou představu o tom, na čem by měl váš projekt vydělávat a měli byste se dostat k tomu, že máte prvního zákazníka. Samozřejmě záleží, v jaké fázi do toho vstupujete, do toho programu tříměsíčního. Teďka v tomto běhu jsme měli zájemce z 15 zemí světa, včetně Číny, Itálie, Jordánska, Palestiny a dalších zemí. A, takže program probíhá v angličtině, ale je to už opravdu pro projekty, které už mají poměrně jasno v tom, co chtějí dělat a chtějí se posouvat dál. Chtějí prostě drsnější zpětnou vazbu, chtějí mít přístup k potenciálním obchodním partnerům. Jo, tady mám nějaká loga některých společností, která, která podporují aktivně, ať už svými lidmi nebo financemi, startup akcelerátor. Takže kromě JICu, který to pořádá, tak je to třeba Microsoft, Nokia, PricewaterhouseCoopers, Evropská vesmírná agentura a další. Máme i podporovatele typu Seznam.cz nebo Cigler Software, kteří v podstatě dávají třeba buď svůj software, nebo Seznam dává nějaké kredity na eskliku pro ty startupy, které se toho účastní. No a projekty, které teďka jsou zrovna ve Starcube, tak 15. května budou prezentovat to, co udělali za ty tři měsíce na Starcube Show. Je to akce, která zase zvedla trošku lačku startupových akcí v České republice. Bude se konat ta teďka následující 15. května, takže pro ty z vás koho to zajímá, jak ty, co ty týmy udělali, nebo se chcete potkat s dalšími lidmi z tady té startup komunity, nebo chcete potkat nějakého investora a rovnou mu prostě prezentovat svůj podnikatelský záměr, tak na Starcube Show je ta možnost. Koná se to Konávalo se to dřív na hvězdárně, ale protože v květnu bude hvězdárna v rekonstrukci, tak budeme muset ještě najít nějaké jiné vhodné prostory, ale stále chceme prostory, kde zkrátka za sebou budete mít 17-metrové plátno a na těch fotkách, které pak jdou do novin nebo do televize, tak to prostě vypadá opravdu dobře a ta firma začínající pak vypadá, že má úplně jinou hodnotu. Mnohým firmám i tahle akce zvýšila v podstatě posléze měsíční zisky na trojnásobek. No, a teď už bych tak nějak se dostal do té fáze, že zhrnu to, o čem jsem mluvil, a to je to, jaké jsou nějaké nejčastější chyby, které firmy mají. Častou tou chybou je všechno nebo nic, ten přístup. Prostě, že buď to udělám celý, prostě ta služba musí fungovat jako celek, anebo to zákazníci nebudou chtít. Ano, masový zákazník tu službu třeba nebude chtít, když, ne, když bude trošku nefunkční, když tam bude fungovat jenom nějaká malá část, ale pro vás je důležité co nejrychleji se naučit, to, kdo je tím vaším ideálním zákazníkem. Takže všechno nebo nic, přístup, jako ve smyslu všechno musím vytvořit, tu službu kompletně mi kompletně nachystanou, není ta správná cesta. Zabere vám to hrozně moc času a na konci té cesty pravděpodobně s 90% pravděpodobností zjistíte, že jste šli špatnou cestou. Lepší je prostě zkusit různé cesty a postupně zjišťovat, která blíž vede k tomu cíli. Další je vizionářský komplex. Uh, to se týká především čtenářů, uh, čtenářů životopisu uh, Steva Jobse. Uh, lidi, kteří si přečetli uh, jakoby jeho, jeho, životopis, tak ve směs mají pocit, že vlastně oni budou diktovat to, co svět chce. Ano, velké firmy jako je Apple, velké firmy jako je IBM, velké firmy jako je Google, tohle si můžou dovolit. Oni opravdu můžou diktovat jakoby světu, co ten svět má chtít podobně jako nám třeba televize Nova říká, jaké pořady se nám mají líbit. Ale v této situaci, když jste startup, bohužel nejste. Vy nemůžete si dovolit to, že budete jako říkat vlastně lidem, vysvětlovat, proč oni by měli chtít váš produkt. Nebo v nich jako tak nějak vytvořit, vytvořit dojem, že teď tím to, co děláte, utváříte úplně nějaký nový směr. Vy musíte, bohužel na začátku vytváříte něco, co se bude týkat jenom malé skupiny lidí, které to bude řešit jejich problém. Časem se třeba stanete těmi vizionáři a budete úplně ukazovat novou cestu někde v oblasti služeb nebo technologií. A další problém je, že spousta lidí si připadá, jako já jsem příliš busy na to, abych se něco dalšího učil. Já to přece musím celý udělat, vytvořit, naprogramovat, domluvit. Takže já se nechci potkávat s člověkem, nechci se potkat s člověkem, který je největší expert na dané téma v oboru. To je prostě zbytečné, já to nejdřív udělám a možná pak mu to ukážu. To je zase klasický případ vy máte to štěstí, tady asi není moc informatiku, ale to je typický případ informatiku. Prostě oni řeknou, ne, já teď programu, já to musím prostě udělat a mě nezajímá zpětná vazba. Zrovna tenhle týden jsme tady měli zástupce třech velkých fondů investičních ze Silicon Valley, a spousta týmů, kteří, kteří měli možnost se s ním potkat a zjistit, prostě, jestli by pro jejich produkt bylo nebo nebylo místo na americkém trhu a co je proto potřeba udělat, tak řekli: hm, a já si musím do města do kina nebo něco takového, jako, až bude jiná příležitost, prostě až on zase třeba za tři roky možná přijede, tak já se s ním potkám. Takže neměli byste být příliš byzi na učení, <kým> protože učení je to, o co vám ve skutečnosti jde na začátku. Vy se musíte naučit to, jaký produkt potřebujete dodat svýmu zákazníkovi. Knížku, kterou bych doporučil maximálně, je ten Lean Startup. Druhá knížka možná, která by byla taková druhá v pořadí, je If You Build It, Will They Come? Je to knížka vyloženě o průzkumu trhu. Je to jenom taková vlastně podnožina toho, co je v Lean Startupu. A jinak jsou tady odkazy na uh, <coughs> facebookové stránky nebo na Twitter kanál a na stránky Jitsu nebo nějakých našich aktivit. Takže a, můžete, můžete načerpat spoustu znalostí, zkušeností tam. Tady bych normálně skončil, ale já neskončím. Kolik mám času ještě? 15 ještě 15 minut. Tak já tam nechám nějakou drobnou rezervu na diskuzi. A ještě řeknu pár nějakých dalších příběhů. <koh> Tady se mě někdo ptal, jedna z těch věcí, co tam byla, co vlastně jít dělá. Podpora startupů začínajících firem, tak je jedna z našich činností. Tohle je Náš tým někdy před pár měsíci a je nás kolem 40 najíců, v tuto chvíli nějakých 41 zaměstnanců plus 6 děvčat na mateřské dovolené. A z těch 41 lidí tak se nějaké podpoře začínajících firm věnuje jenom 6 zaměstnanců. Ti, ti další zaměstnanci, těch dalších 35, se věnuje spolupráci univerzit s firmami, technologickému transferu, nastavováním, uh, nastavováním regionální inovační strategie a spoustě dalším věcem, které pro. Tuhle přednášku jako nebudu o tom tolik mluvit, ale rád zodpovím otázky třeba o přestávce. Ale co my hodně děláme, tak my se díváme do zahraničí. A tady je aktivita, která mě velmi zaujala na Novém Zélandu, kde tak, jak všude na světě, jsou organizace podobného typu jako ITS, to znamená organizace, která, které pomáhají lidem tvořit firmy, které jsou zajímavé, které jsou úspěšné. A na Novém Zélandě mají aktivitu 3000.org.nz. Jestli to přečtete, tak oni, co oni tam říkají, tak oni v podstatě říkají, že zkrátka se budeme muset sakra snažit, aby jsme vytvořili aspoň 3000 super kick-ass nebo kicking-ass companies. Jinak budeme na tom hůř než Kazachstán. A oni tohle to mají jako oficiální claim na Novém Zélandu. My prostě musíme udělat aspoň 3000 30, úžasných firm, jinak na tom budeme hůř než Kazachstán. A oni mají to, tím jak nikdo neví nic moc o Kazachstánu, tam se děje sice spousta úžasných věcí, ale lidi mají pocit, že v Kazachstánu, že to je jenom step, tak, tak nějak dostali strach a začali fakt makat na tom Zélandu. A oni taky tady říkají smart people say, jako chytří lidé, hvězdička, kteří to jsou, a teď tam je pak seznam prostě spousty lidí, kteří opravdu něco dokázali ve svém oboru. A takhle k tomu ti Novozelandí, Novozelandí ani přistupují. Oni prostě na natvrdo řeknou, no my prostě se musíme fakt snažit a říkají to tady ti největší odborníci a jsou to nespochybnitelní odborníci. Nejsou to nějací jenom politici, ale jsou to lidi, kteří něco fakt dokázali. Takže když se budeme snažit a my to dokážeme, protože prostě jsme Nový Zéland a jsme úžasní, tak se nám bude dařit. Co taky dělají? Tak oni zkrátka se uh, Zrovna tady je to fotka z Hamiltonu, což je něco takového jako jejich Olomouc. Eh, oni se tam scházejí jednou za týden lidi z města, z kraje, z univerzity, z největších firm. Oni se sejdou vždycky u jednoho z nich, koupí nějaký flašky vína, trošku se tam picnou a diskutují o tom, co teda by měli dělat, aby to tam dobře fungovalo domluví se na konkrétních krocích, během toho týdne na těch věcech fakt dělají a za další týden se sejdou u někoho dalšího, zase se opijou. Ale tím, že se sejdou lidi, kteří prostě v České republice jako se těžko sejdou nebo se těžko domluví. Představte si, že by se tady třeba, já nevím, domluvil, no zrovna v Jihomoravském kraji je to trošku lepší, ale že by se prostě domluvili jako všichni rektori s ministerstvem školství, s ministerstvem průmyslu, jako všichni a úplně radikálně změnili kvalitu vzdělávání nebo nastavili věci, které změní kvalitu vzdělávání. Od mateřských škol až po vysoké školy. Tak, aby jsme tady prostě za 20 let neměli lidi, kteří prostě málem neudělají jednoduchý test z matematiky, ale aby jsme tady měli prostě super inženýry, super filozofy, super cokoliv. Na tom Zelandu se takhle scházejí bez problémů. Tady přeskočím, to je příklad jedné novozelandské firmy. A pak další věc se týká trošku odvahy, to je příběh z Austrálie. A, a tohle je slečna, která se jmenuje Jessica Watson a je to, pokud vím, držitelka světového rekordu, a, jakože nejmladší, nejmladší člověk nebo nejmladší holka, která sama na a, plachetnici obeplula celý svět. V 15 letech obeplula svět na lodi ale ten příběh nebyl jednoduchý. Ona měla samozřejmě nějaký tým, který pomohl prostě připravit tu loď na cestu, měla naplánované, kudy má plout a všechno. Vydala se na cestu, když jí bylo 14 let a přibližně po týdnu plavby narazila do obrovského, do, obrovského, nějakého připravní, do nějaké přepravní lodě a ta jí loď se potopila. Takže ona se vydala na cestu, po, po chvilce prostě ta cesta vlastně skončila. Ono je to trochu její blbostí, teda ona tam příliš riskovala v těch 14 letech, ale nevzdala se, dala dohromady znova tým, samozřejmě jako s finančním přispěním nejrůznějších sponzorů, postavila novou loď, nachystala ji a o x měsíců později se vydala na tu cestu znova. A tentokrát už ten svět opravdu obeplula. Prostě ta holka, i když jako by bylo v obrovské očekávání, všichni čekali, prostě vydala se poprvé na plavbu, i když se jí to nepovedlo, tak jí to nezastavilo. Poučila se z toho, věděla, tohle to už prostě nemůžu dělat, tak riskovat, jak zariskovala. A udělala to znova, ale poučila z předchozí chyby a podařilo se jí to. A když se vracela pak zpátky do Sydney, tak tam čekalo asi 150 tisíc lidí v přístavu. Já tu fotku teda nemám, ale to byla prostě obrovská událost, tam jako tisíce lodí. Já jsem tu fotku nemohl bohužel najít. Ale když si najdete Jessica Watson, uh, jako Arriving to Sydney nebo něco takového, tak prostě najdete neuvěřitelné věci, co se dělo v, tom, jako v té Austrálii. No a pak pár jenom příkladů firm, které máme. Jako firmy můžou mít super produkty, ale je to všechno o lidech. Když jsou tam super lidi, když je jako motivovaný šéf, který dokáže předat prostě energii na zaměstnance, tak ta firma funguje. Ysoft je firma, kterou třeba nezná tolik lidí jako WebNote, ale je to firma, která je zdaleka nejúspěšnější z těch, které prošly naším inkubátorem. Je to firma, která má v tuhle chvíli 100 milionové obraty. V době, ona se asi před půl rokem přestěhovala do celé své vlastní nové budovy, kde má teďka už přes 100 zaměstnanců. A ve chvíli, kdy už se jako připravili na to stěhování a nakonec se přestěhovali, když tu budovu jako doopravili, tak zjistili, že ta budova jim bude za půl roku malá. Protože se tak hrozně rychle rozrůstají, že se tam prostě nevejdou. Je to firma, která dělá tisková řešení. Když budete mít takové ty velké kopírky od koniky Minolty nebo od Xeroxu. Tak pokud máte ty kopírky, kde stačí jako mávnout nějakou kartou nebo vyťukat kód, abyste si vytiskli stránky, které jste na tu tiskárnu poslali, tak to co je uvnitř té kopírky nedělal Xerox nebo Konika Minolta, ale dělá to Viseoft, tady z Brna. A Vašek Muchna, který byl vyhlášen taky společností Ernst Young podnikatel roku, tak říká, že já chci vybudovat globální firmu řízenou z Brna. Já jako nechci mít firmu, která se bude tvářit jako nějaká americká nebo něco. Já chci vytvořit globální firmu, která bude řízená z Brna. Další příběh Ginny, tak o těch jsem se stručně zmiňoval. Byl to tým studentů, kteří v podstatě před pár lety, když bylo zemětřesení na Haiti, tak pár dá se říct týdnu nebo jednotek měsíců před tím zemětřesením si řekli, jo možná bychom mohli udělat nějakou diplomku na téma aplikací, mapových aplikací pro mobily. Že zkrátka v mobilu budu mít mapu a budu si do ní moc něco zakreslovat. A někomu se to třeba bude hodit. No a když bylo zemětřesení, tak oni jako je napadlo, že v podstatě spousta záchranářů, co tam pak jede, jako by zachraňovat, zachraňovat lidi v tom terénu, tak by se jim mohl hodit systém, který bude koordinovat práci těch záchranářů v terénu. No a skontaktovali se s jednou záchranářskou uh, skupinou nebo s jednou firmou, která pak jede až teda v té druhé vlně, když obnovují uh, vlastně infrastrukturu typu staví nějaké nemocnice, polní nemocnice, staví studny, tak se s ní spojili a zjistili, že za šest týdnů, lidi z té organizace pojedou s x kontejnery nákladu a s celou prostě posádkou na to Haiti, tak Gina prostě sedla a za šest týdnů dodělala ten software tak, aby byl použitelný uh, tou skupinou záchranářů. A doteď se to na Haiti používá. Používá to v tuto chvíli jak, jak, jak vlastně zástupci uh, Evropské komise a Evropské unie, kteří tam mají v podstatě spoustu, uh, spoustu uh, pracovníků, jak zdravotních, tak no, obecně v kategorii humanitární pracovníci, tak se to používalo i v Japonsku po vlnách tsunami, používá se to v Alžírsku, v Evropě samozřejmě taky a ve spoustě dalších zemí. Znáte někdo chlapská zásilka CZ? Kdo zná chlapská zásilka? Tady vidím spíš holky, tady spíš kluci. A takže si holky posílají svým svým, uh, svým chlapcům tady přes chlapskou zásilku zboží, super. Uh, to je tým, který prošel taky StarCube, docela se, jim, docela se jim daří. Jsou to kluci vlastně z Mendlovky, kteří ve čtvrtáku na vysoké škole si řekli, my už jako nechceme být jenom studenti, my chceme něco zkusit, tak nejdřív začali pronajímat stolní fotbálky do škol, což byl mimochodem docela dobrý biznis. A, tak poté z těch stolních fot, fotbálků byli schopni financovat a vlastně další projekt, a to je teda v podstatě jako netradiční způsob prodeje pánského spodního prádla a dalších souvisejících věcí. Teď myslím, už má nějakou zónu pro ženy, nebo někdy jo, tam už jako kývají děvčata, používají, super. A další projekt, který je od nás třeba Skypicker, vyhledávač nejlevnějších letenek po Evropě. To je projekt, který prošel naším startup akcelerátorem loni a momentálně už mají taky poměrně jako veliké obraty. Daří se jim dost, nemůžu říkat jaká čísla, protože to nemám dovoleno. Ale začali taky poměrně jednoduchým projektem. Základní idea byla jednoduchá. Proč bych letěl třeba z Prahy, z Prahy do Říma přímo za spoustu peněz, když můžu z Prahy letět do Říma třeba, já nevím, tady přes co bych mohl letět, přes Krakov, ale bude mě to stát desetinu. Takže je to systém, který je spíš pro baťuškáře nebo studenty, kteří chtějí cestovat co nejlevněji. Další projekt, to už je víc v kategorii high tech, tak vznikl spoluprací vědeckého týmu Masarykovy univerzity v Přírodovědecké fakulty a fakulty informatiky a dělají vlastně software, který pomáhá vytvářet nová, nová léčiva. Takže je to vlastně simulátor, který umožňuje chemikům zjišťovat, jak se budou nová léčiva chovat, když se prostě vytvoří? Jestli vůbec existuje způsob, jak to léčivo dostat na nějaké účené místo ve složité molekule? Jsou jediní na světě, kteří to dokáží v tuto chvíli dělat. Mají přes 4 000 uživatelů, ne zákazníků, uživatelů v tuto chvíli, včetně Harvard Medical School, Dupontu a některých dalších firm, a, a jednají o poměrně velké investici v tuto chvíli. No a další, to, proč jsem teda přines nějaké rekvizity, tak je společnost Niknek. Ta dělá v podstatě takovéhle kelímky. A nevím, jestli to znáte, když jste, když jste někde na festivalu a e, prostě chcete vzít, jsou tam velké fronty a vy potřebujete, někdo vám řekne, hele, dones mi pivo, a taky, a taky. No tak já mám dvě ruce, vezmu dvě piva, nebo to prostě vezmu nějak takhle. No a Niknek udělá to, že prostě se ty piva takhle, prostě ty kelímky se ze sebe takhle nasází a já v jedné ruce můžu mít čtyři, v druhé můžu mít čtyři a nesu to úplně bezpečně. Tak nechám, nechám tady kolovat, takhle dva. Na druhé straně taky nechám kolovat. Ne, jako potřebuju pak vrátit, protože zítra dělám nějakou další, další, prezentaci. Takže to je třeba taky firma, která u nás, u nás vlastně roste a pomohli jsme jim mimo jiný právě teďka s nějakou investicí i s marketingem aby zkrátka o nich vědělo trošku víc lidí. A mimochodem, kdo se už s těmihle kelímky setkal? Je tady někdo, kdo se s nima setkal? Bezva. Takže pár z vás už jo. Mimochodem, ty kelímky jsou úžasné v tom, a teď dávajte pozor, že řeší následují... Nebo takhle, kdo mi řekne, jaký problém tyhle kelímky řeší? Víc piv na jednou. Dobře, další témata. Jo. A teďka z pohledu, kdo za ty kelímky platí. A, úklid, přesně tak. Protože když jsem pořadatel festivalu, tak mám obrovský problém s tím, jako se všemi těmi kelímky, které se tam vyhazují, s těmi papírovými, odvážet to, to stojí spoustu peněz. A tady tyhle ty kelímky jsou vlastně omivatelné, takže oni mají teďka vyvinutou i myčku, takže když se to vlastně nahází do nějakých těch odpadkových košů, tak oni to pak nasypou do takové myčky, projde to tou myčkou a ty kelímky jsou znova k použití. Takže místo toho, aby pořadatel festivalu platil 100 000 za odvoz odpadu, tak ze 100 000 výdajů oni mu udělají 100 000 zisku, protože on ty kelímky v podstatě jakoby prodává znova a znova. A spousta lidí si ty kelímky z toho festivalu odnese i na památku, ale záloha na ten kelímek je mnohonásobně vyšší, než je výrobnice na toho kelímku. Takže na něk příklad jednoho festivalu, nebudem, nebudu říkat kterého, tak bylo, že z nějakých 200 tisíc nebo 300 tisíc výdajů udělali 200 tisíc výnosů pro toho pořadatele. Takže ten pořadatel byl v podstatě o půl milionu v plusu proti tomu, jak kdyby to dělal normálně. Takže nechtěli byste takovou službu jako pořadatel festivalu? Já jako určitě jo. V podstatě mu vydělali, jo, tady je příklad, a půl milionu. No a projekt, který už jsem zmiňoval, WebNote, v současné době má přes 7 milionů uživatelů. Problém je, že oni se tak, jako ten počet uživatelů tak rychle roste, že já když tu prezentaci třeba pak recykluju a přednáším za tři měsíce, tak oni mi pak vždycky oznámí, no to má špatně, ono už jich je 8, nebo tak, že vždycky to tak jako roste. Takže za chvíli už to nebude platit ale je to projekt, který taky vlastně vyrůstal a stále ještě je u nás v Jihomoravském inovačním centru. Takže když bych to měl celé zhrnout, o čem dnešní den byl, nebo o čem byla tady ta moje přednáška, tak byla v podstatě o třech věcech. Vytvořte něco, změřte všechno, co o tom změřit jde a poučte se z toho. A pak to znova zopakujte. Zjistěte maximum o svých zákaznicích, něco vytvořte, zjistěte, co oni na to říkají, a poučte se z toho. To je to, co, si, to, co chci, abyste si z dneška odnesli. A jestli máme ještě nějaký zbývající čas, tak v rámci za Jihomoravské inovační centrum vám chci poděkovat za pozornost a rád budu odpovídat na další.